děkuji, že dodržujete časový harmonogram a že přicházíte skutečně včas na naši přednášku. Vždycky je lépe přijít dřív a těšit se. Napřed několik organizačních věcí. Předně, předsálí si můžete rozebírat dál tvary A2, host už bohužel došel, ale poslali jsme pro novou dodávku. Pátek možná přijde. Zároveň vám připomínám, že můžete navštívit městskou knihovnu ve Sobotce a máte tam knížky v zakoupení za rozumnou cenu, knížky zakladatelství Unipress brněnského a nakladatelství Pavla Merlarta v Červeném Kostelci. Obzvláště bych vám doporučil se podívat na publikace Katastrofa křesťanů, která se týká naší čtvrteční besedy, to znamená genocidy Arménů, Řeků a Syřanů v tehdejší Osmanské říši. Velmi žádaná byla i válka opravdu, ta už se vyprodala. Poslední druhý výtisk se vyprodal. Týká se dějin pobaltských států, protože je velmi aktuální téma a další výtisky k nám v pátek možná dorazí. Z Loňska tam trvají Žitkovské bohyně, o které byl velký zájem, a další tituly si prohlédnete samozřejmě potom sami. Třetí oznámení pro vás a zároveň přání a prosba se týká paní učitelky Lubinové, která předsálí má prezenční listinu pro ty, a nejenom pro ně, kteří chtějí získat certifikát za účast v přednáškovém cyklu dnešního a letošního ročníku. Já jen vysvětlím, jaký je smysl té věci. Smysl té věci je, že my chceme v grantových žádostech v budoucích letech, které budou ředit velmi hubená, ale to nebudou dobrá pro nás, nějakým způsobem více protažovat tu myšlenku, že sloužíme vzdělávání budoucích i současných učitelů. A proto vás prosím, když třeba ten certifikát nepotřebujete, protože už řekněme, jste třeba v postproduktivním věku, nebo jste zatím studenti, tak tu chvilečku je pro nás mnohem cennější, se nám tam podepíšete pravidelně, než budete velkoryse říkat, my to nepotřebujeme. A samozřejmě ti, co ještě jako kantoři pracují, tak vám to může posloužit potom proplacení třeba části nákladů z FKSP, případně vhodný zaměstnavatel vám může dát i volno na vzdělávání v době, kdy jste v podstatě na jinak dovolené normálně, že? Takže je to pro obě strany velmi výhodné a buďte prosím tak hodní, až budete odcházet z přednášky, tak se tam podepište. I když třeba ten certifikát tam tady potom necháte na památku, i to je jako řešení samozřejmě té věci. Tak a čtvrtá, poslední obecná věc, než začneme s přednáškou pana docenta Bílka, já poprosím paní docentku Vaňkovou, aby představila základní studijní literaturu, kterou se budete potom zabývat, až budete se sobotu odjíždět a budete mít celé prázdniny na to, abyste si ji pročítali. Jenko, můžeš prosím? Dobré ráno. Já nebudu dlouho mluvit a tu literaturu nebudu nějak zvlášť představovat, ale chtěla bych tímto poděkovat knihovně v Sobotce, protože nám zajistila přes mezikňovní výpůjční službu knížky, o které jsme poprosili. A já bych vám je, aspoň dneska ty čtyři, v pátek bude pátá, abych vám je poslala do kola, abyste se na ně mohli podívat a případně si zapsat, pokud se vám budou jevit zajímavými. Ale tu jednu bych chtěla vyzvednout, na kterou už jsme tady narazili včera, je to Christian Norberg Schulz, Genius Loci, Krajina, místo, architektura. To je, řekla bych, taková bible, nebo takový začátek ke studiu toho, co to je Genius Loci, právě z toho fenomenologického hlediska, jak už o tom byla řeč. Je to kniha plná fotografií, jako Genius Loci je tam vykládána Praha, Chartum a Řím. Autor, fenomenolog architektury, sám to nafotil a podává k tomu velice krásný komentář. A na začátku je takové uvedení, heideggerovské uvedení do té problematiky a myslím, že tudy se dá pochopit i ten složitý Heidegger,
daleko konkrétněji právě na základě té fenomenologie místa. Takže to je první kniha. Další už nebudu takhle představovat, něco jsem tam založila. Jiří Šípek, Úvod do geopsychologie. Založila jsem tam právě pasáž o géniu locí, ale uvidíte, že celá ta kniha, celý ten kontext je velice zajímavý k téhleté problematice. Co s námi dělá místo, místa, jak putujeme, jak se z nás stali turisté oproti těm lidem minulých dob a co to sebou nese. Potom tady je kniha, která se jmenuje Kognitivní věda dnes a zítra, a tam jsem zase založila takový oddíl, který nás může zajímat a týká se genia locí. A pak ta poslední z představovaných knih, Percepce krajiny a genius locí, tu přivezl doktor Bílek z Hradce Králové, právě na univerzitě v Hradci Králové dělají takový výzkum o percepci krajiny. Myslím, že to je strašně zajímavé, je to plné fotografií, všelijakých tabulek a je to zase úplně něco jiného. A myslím si, že v té včerejší a možná předvčerejší přednášce si to velmi úzce vztahuje. K tomu ostatnímu třeba ještě v pátek, až budeme mít tu přednášku lingvistickou. Takže to je ode mě všechno. Omlouvám se panu docentovi za to, že jsme mu sebrali cenný čas, ale můžete to o to prodloužit. Ale skončit musíme včas. Takže děkuji paní docentce za představení studijní literatury a nyní již prosím náš vaším hostem, pan docent Edmil. Boskovický rodák, literární historik a kritik, působí na katedře české literatury, na katedře bohemistiky, filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, zabývá se meziválečnou a poválečnou českou prózou, je autorem monografie Karlu Poláčkovi a Ladislavu Fuchsovi, edičně se podílel na přípravě spisu Karla Poláčka a Fuchsových próz pro českou knižnici. Dnes se bude zabývat tématem maloměsta v české proze a tím tomu předávám slovo. Děkuji za uvedení. Milé dámy, vážení pánové, bylo mi řečeno 60 minut, takže já opět si to přesně počítám, nikdo mě nemůže o ten čas nějak opudit. Možná bych začal tím, odkud vlastně tady to téma vlastně pochází a čím mě zaujalo, protože možná stejně jako většina z vás pocházím z maloměsta, jsem sice rodák z Pěstovic, ale to jenom proto, že v Plansku, odkud pocházím, doposud není porodnice, takže jsem prostě pocházím z Planska, což je taky prostě maloměsto, všichni jste si všimli, že tady máme Sobotecké náměstí, protože já v té dnešní přednášce bych vám rád jako ukázal, že vztah maloměšťákovi a maloměšťáctví nemusí být jenom negativum, nebo nemusí to být jenom prostě nadávka, jak se to, řekněme, traduje už skoro od poloviny 19. století, kdy se v podstatě významní umělci nějakým způsobem vymezují vůči měšťákovi, případně maloměšťákovi. Ale to bude až, jako řekněme, takový appendix, nebo taková nadstavba. Já bych se nechtěl zabývat tím, co je a co není maloměšťáctví. To je prostě dlouho, je to záležitost spíše nějaká taková psychologická, psychologizující, sociologizující, těžko uchopitelná. Každopádně je to nějaký takový obrovský, jako v podstatě pytel nejrůznějších jako negativních vlastností, které do toho často jsou bez nějakého jako uvážení, bez rozmyslu, prostě házeny dohromady. Já bych se skutečně chtěl věnovat tomu, jakým způsobem autoři, kteří v těch svých prózách prostě se rozhodli svoje vyprávění, svůj příběh zasadit do maloměsta. Jakým způsobem tady s tímto jako prostorem vlastně pracují a co tím čtenáři chtějí sdělit. Jako asi jsem tam mohl dávat sice různé obrázky, já jsem nakonec nechal jenom ten jeden, akorát, že se tam bude v různým variacím opakovat. A tak ještě bude hlášení, tak nevím, jestli mě uslyšíte. Bych teda nerad o dalších nějakých 5 nebo 10 minut se odpudil. Můžu se snažit překřičet. Tak, nejprve. Určitě nejsem první, kdo si tady určitých specifik toho maloměstského prostoru nebo časoprostoru povšiml. V podstatě
podstatě už první, kdo nějakým způsobem je i považován za vlastně zakladatele literární topologie. To znamená vlastně podobor literární vědy, která se zabývá tím literárním prostorem. Je Michail Michailovič Bachtin, který vyšel z ruského formalismu a v 30. letech vydal studii Čas a úlotek v románu. Pokud byste si to chtěli přečíst, máme to dostupné ve svazku román jako Dialog, který vyšel roku 1980 a přeložila ji Daniela Hudrová, což je jméno badatelky, která nám v podstatě tu topologii až v průběhu 90. let de facto jako importovala z toho zahraničí. My samozřejmě nemusíme trvat na tom označení chronotop, máme proto pěkný český ekvivalent časoprostor, ale všimněte si, že jak v tom latinském pojmu, tak v tom českém máme na prvním místě čas. Proč ne prostoročas? Proč ne topochron? Proč máme vždycky na prvním místě čas? Protože prostě ta literární topologie, také spaciologie, jak se někdy říká, poměrně dlouho byla marginalizována. A ten Bachtin v roce 1973, vidíte s dost velkým zpožděním, skoro 40 roků později, připsal takové kapitolky na základě svého dalšího výzkumu. A tam vlastně jako jednu z těch subkategorií lidického chronotopu označil provinční neboli guberniální maloměsto. To guberniální, protože on samozřejmě jako ruský, později sovětský badatel si ten výzkumný vzorek vzal hlavně z ruské klasické literatury 19. století, jako to guberniální maloměsto. Dospěl pozoruhodným výsledkům, které se zkrátka a dobře na ten časoprostor toho maloměsta, prostě vidíte to tam, když ty prozy čtete. Jednak on tvrdí, že na tom maloměstě panuje bezbarvý, cyklický, já si tady možná někdy budu vytomáhat citaci, za to se omlouvám, že vás až tak dobře si to nepamatují všechno. Bezbarvý, obyčejný, cyklický čas všedního života. Důležité je, že podle něj ten čas na malém městě je takzvaně bez událostí. To znamená, že tam vlastně nedochází k žádným setkáním, rozloučením, žádným událostem. Jak on říká, všechno v něm jenom bývá, nic se tam neděje. Tam je důležitý ten iterativ, to opakování. Další významný badatel, z okolností taky z toho řekněme východního jako regionu, i když jako nepochází z Ruska, je to Estonec, je Jurij Michalovič Lotman. Struktura udělského textu, což vydal v roce 1970, my to máme jenom ve slovenštině, a což vyšlo v roku 1990. Já jsem vám tady chtěl ukázat, ale bohužel tady není flipchart, jak ten způsob jeho nazírání na umělecký text, jak může fungovat na dýchově krysaře. Já vám to aspoň trošku popíšu za chviličku. On totiž vychází z takové, jak se říká, premisy, ale v podstatě to tak je, že literární dílo a všechny jeho roviny, včetně samozřejmě prostoru, mají nějaký binomický charakter. Jsou tam vždycky nějaké, jako, můžeme rozlišit na nějaké jako dvojice. A podle něj i ten literární prostor můžeme vlastně rozdělit na dva podprostory. A ty dva podprostory jsou nějakou ostrou hranicí od sebe odděleny. A teprve překročení tady té hranice, podle Lotmana, dochází k literární události. Samozřejmě to překročení té hranice, to si může dovolit jenom málo. Většinou je to nějaká specifická postava, která jako nenáleží striktně k jednomu z těch podprostorů, ale vlastně to ani nevnímá jako hranice. Dýchová krysaře všichni znáte. Proč krysař? Protože Hamelně je vlastně taky malou město. No, více to je teda ve středověku, nebo aspoň vychází ze středověké pověsti. Bylo to vydáno knižně roku 1915, ale psáno už v letech 11 až 12, kdy to publikoval v jím vedeném umíru, po trošku jiným názvem, což je zajímavé. Ten původní název měl pravdivý příběh o krysaři. A když se vlastně, kdybyste si aspoň trošku v hlavě vlastně představili, jak tam ten prostor funguje, tak zjistíte, že teda jedním tím lotmanovsky řečeno podprostorem je to město Hamel se svými určitými dominantami, jako je hospoda, kde se schází měšťané a tam také často chodí vlastně krysař, potom je to samozřejmě kostel, dokonce je to i nevěstinec, který nějakým způsobem, stejně jako třeba Poláčkově okresním městě, má určitou roli. A to je tady to město.
které je od toho zbytku světa, říkám to záměrně takto, odděleno nějakými hradbami. A ty hradby jsou samozřejmě jak v tom doslovném slova smyslu, je to prostě fortifikační systém, ale a co je důležité, jsou to také hradby svým způsobem jako mentál. Protože vlastně až do poloviny 19. století mali historický exkurs, bez kterého se neobejdeme. Vlastně obyvatelé, než došlo k druhé průmyslové revoluci, industrializaci a velké migraci obyvatel lidí do měst, tak v podstatě ty hradby nebyly strženy a fungovaly skutečně jako právě ta pevná neprostupná hranice. 90% lidí, až na pár, řekněme, privilegovaných jedinců a vrstev, vlastně znalo skutečně jenom to svoje sídlo plus to nejbližší okolí. Nikam se vlastně za ten svůj život nikam dál nedostali. Což je samozřejmě v dnešním jako globalizovaném světě naprosto pro nás nepředstavitelné. Po spojovaném světě různými sítěmi, ne internetovými. Ale prostě byli tímhle způsobem, já chci říkat jako odkázání, to bylo takové, řekněme, příliš fatalistické, ale zkrátka byli s tím jedním místem zpěti, takřka jako až takovéto kupeční šnůro. A proto třeba s tímto místem byla zpěta jejich identita, jejich totožnost. No a teď co se stane, když do takového města, do takového, takového organizovaného řádu, v podstatě vstoupí nějaký cizinec, což ten písař samozřejmě je. Písař nemá žádné jméno. To je důležitá věc, která vlastně odlišuje od všech obyvatel toho města, kteří jsou všichni nějakým způsobem jako pojmenováni. Sám sebe dokonce vnímá jako ahasféra, jako toho věčně potulujícího se Žida, který nemůže najít svůj dom. Není to ve vselecké městě, protože tam pozval. Je to něco jako řekněme středověký beratizátor, který má teda zničit ty krysy, které se v tom městě předložily. A to je právě ta postava, která překročí tu hranici. Která prostě překročí ty hradby, ale bez jakýchkoliv problémů. Protože to je postava, která nemá žádný svůj dom, která není takto bytostně spjatá s nějakým konkrétním místem, a která vlastně tu hranici, kterou si de facto ti obyvatelé toho města Hamel kolem sebe jako vystavili částečně z vlastní vůle a částečně ne. Oni vlastně jako hranici ani nepocitují. Protože takhle vlastně pendluje, trošku právě dovodový výraz, ale tak dobře cestuje, neustále, nemá žádný smysl. V určité momenty ho začne lákat ta Agnes, najednou si dovede představit, že on by jako on věčně nezapotkaný člověk, že by snad mohl žít s tou Agnes, ale nakonec, když to víte, že ona zjistí, že je hodná z Christiane, utopí se. A to je ten hlavní důvod. Nikoliv to, že mu obyvatelé, pardon, měšťané města Hamel, neodmítl zaplatit za jeho vykonanou práci. Až teprve tady to bylo, ta smrt Agnes vlastně zkrátka dobře jako vyhře, vyprovokuje jej prostě k tomu, aby na tu píšťalu zapískal silněji, ovšem sám do té propasti také padá. Kdybyste si ten prostor ještě lépe promítli, tak zjistíte, že vlastně až za hranicí toho města odhrabali přímo, teče řeka Pesera, a je tam ta důležitá vina Popel, na kterou on ty obyvatele města vyvede a z té potom oni spadnou do té propasti. Jenomže ta propast pro ně jako samotné ty obyvatele ještě nemusí znamenat něco vyloženě negativního, protože oni podle té místní pověstí jsou přesvědčeni, že tam kdy vede cesta do země sedmihradské, což je teda zvláštní, že si tímto způsobem jako vybral konkrétní region v tehdejším řekněme za Litavsku, ale oni prostě to mají nějakým způsobem spjato vlastně se zemí spásy, vlastně z ráje. No. Takže ten závěr je přinejmenším, kdybychom to chtěli vnímat z nějakého vykládat jako křesťansky, tak je přinejmenším ambivalentní, není jednoznačně negativní. Ale o tom je nešlo, nešlo o to překročení té hranice. Přestože ten krysař nechce budit nějaké pohoršení, nechce provokovat, tak provokuje. Tě nechtě, ty obyvatelé už jenom tou svou jinakost. Oni si ho nedokáží zařadit tím, že nemá ani žádné své jméno. Nedokáží nějakým způsobem si ho z toho jiné převést na to naše, z toho cizího, na to, co známe dobře. A to je ten problém. To je prostě postava, která, tomu se na chvíličku dostanu ještě také, nemůže být nikdy vlastně do toho maloměstského kolektivu jako přijatá. Děkuji.
to nastupuje tenhle postup, zase se nám omlouvám, to se ani moc nechtěl. Tak, třetí autor, který možná od vás trošku překvapí, já jsem tady s tomu Lotmanem, přece jenom jednu věc, ta jeho teze, že každý prostor díla je otevřen na dva podprostory, není v současné jako literatuře utržitelný. On velice dobře ta teze funguje v určitých žánrech, jako je třeba pohádka, jako je třeba román zasvěcený a tak dále, ale spíš v těch tradičnějších žánrech. Myslím si, že dnes musíme pojímat literární prostor jako síť míst, jak to říká, jak to napsala Daniela Hodrová, a nikoliv jako dva striktně oddělené podprostory, natož pak, aby toto překročení té hranice došlo k literární události. Protože vlastně Lotman tvrdí, že jestliže k takovému překročení nedojde, tak je to proza prestižetová, což opravdu není udržitelné v té obecné rovině. Třetí autor, který se jako nabízí, možná trošku překvapivě, protože to není literární věc, ale religionista, hodně rovnického původu, tak je teda prozají, Mircea Eliade, který roku 1956 už napsal jeden ze svých nejznámějších spisů Posvátné a profání, který u nás po roce 1990 vyšel opakovaně. A on vlastně, když navážu na to, co jsem teď říkal o těch dvou prostorech, vlastně rozděluje prostředí vlastně na to dobře známé, na ten kosmos, kde máme určitý řád, kde panuje samozřejmě určitá i hierarchie, kde zkrátka a dobře všichni jako znají nějakou svou sociální a rodinnou roli, jsou pevnou součástí toho, možná bychom mohli říct, no struktury. Zatímco chaos je to, kde samozřejmě všemu to pojmenování, je to, kde žádný takový řád není a který samozřejmě potom automaticky musí vlastně ten strukturovaný prostor, ten řád nějakým způsobem ohrožovat. To se tady v podstatě jako náramně hodí. Když si to promítnete jak na toho písaře, tak na ty další prozy, které já budu za chvíličku zmiňovat, tak zjistíte, že to poměrně dobře funguje. Je právě tak to, funguje malé město, které je nějakým způsobem i jako upozorní, pyšné na svoji výlučnost, na určité jako, řekněme, výhody, které svým obyvatelům poskytuje. A na druhou stranu je velice ostře, jako se vymezuje vůči okolí. Tady jsem vlastně vzorou okolností našel velice zajímavý spis brněnského sociologa, nebo zakladatel skoro brněnské sociologie, Arnošta Innocence Bláhy, který si něčeho takového všiml už, jak vidíte, před první světovou válkou. Ten spis se jmenuje prostě Duše město. Vyšel v roku 1914 a on tam, jak vidíte, píše, jak taková, on tomu potom se říká skupinová morál toho města. Nějaký velice svébytný etický kodex, k tomu se také dostane. A jak to tam vlastně funguje, ale vidíte, navenek prudká skoro válečná otočnost směrem na Paříž. Takhle to v podstatě má ten Bláha vysledováno ne na literárním prostoru malého města, ale jak to skutečně v tom městě funguje. Z českých badatelů tady je, nevyšlo tak malé písmo, to se omlouvám, snad to přeštěte trošku aspoň, ale já vám to stejně nějakým způsobem komentuji, takže o nic nepřicházíte. Máme tady jednoho českého badatele, který se vlastně ve stopách i trošku Danieli Hodrové tomu maloměstskému prostoru věnuje, jako teoreticky a potom to nějak aplikuje, a to je Zdeněk Hrbatá. Ten bych vám doporučil výbornou, byť obsáhlou kapitolu o prostoru v knize Na cestě ke smyslu. To byla taková řada tří větších publikací, které měly vždycky jako v tom podtitulu Poetika literatury 20. století. A ten třetí svazek právě obsahuje i tady tu, řekněme, topologickou, spaciologickou kapitolu, kde, a to je právě vedle příbytku, ale vidíte, všimněte si, jak jsou vlastně vedle sebe ty typy prostoru, jak je tam klade velmi jako nesourové, tohle mě dost konfuzní. Příbytek máte nějaký interiér. Vedle toho máte velké město, cesta, to znamená, že ta postava je v podstatě jako na pohybu, je v pohybu nějakým způsobem. Čtvrté je podle Hrbaty exotické město, a co je důležité, tak páté, je právě malé město. To vlastně Hrbatá v nějaké takové, jako řekněme, oficiální nějaké publikaci, zkrátka dobře povýšil to malé město, protože předtím nikdo neudělal.
na, řekněme, až konstitutivní časoprostor nebo prostor a české literatury. Je tam také určitý v jeho případě pokus o typologii, který je podle mě velice osmělý a lze ho přivítat. Sice on to malo město ještě dál jde. Na provinční město, okresní město, městečko a město z malo město. Problém nastává v tom, že on to sice takhle pěkně jako rozdělí a nějakým způsobem to píše, ale bohužel potom to aplikuje, nebo prostě reflektuje jenom takové jako výrazné až výlučné prozy. Třeba se všímá Hrabal. Což je sice tak, ale Hrabal s tím městem, s tím prostorem fakt opravdu jako operuje, nakládá s ním dost specifickým způsobem, což těžko potom můžete nějak zobecnit na nějaké další texty. Každopádně, malo město. To není, tak vidíte, že to je takový přístup několik hrbaty, protože mě se jako toto zdá skutečně dost služit, dost lehce napadnutelné, ale přijdíte velké město, malo město, cesta, exotické město, Budiš, ale máme tam vždycky nějaké trošku jiné jako parametry, jiné faktory, které vlastně určují ten typ toho prostoru, toho časoprostoru. Podle mě tady jsou jako čtyři takové v české literatuře, čtyři takové základní časoprostory, samozřejmě v té realistické koncipované české prostory. Vůbec neberu v potaz nějaké jako fantastické světy, protože tam to funguje jinak. Určitě to je velké město, potom předměstí, nebo periferie, vesnice. No a ten čtvrtý konstitutivní prostor, domnívám se, že je malo město. A doufám, že vás o to ví dneska ještě v těch zbývajících 45 minutách přesvědčí. Ovšem tady toto, ta kvartáda čtveřice, se ustavuje teprve v konce 19. století. Předtím v podstatě existovala jenom taková jako no, diáda, kdyby to tak nezůstě dvojice. A sice byl protiklad Prahy, která jako sice na konci 19. století neměla kolem 200 tisíc, ale přece jenom v rámci obyvatel, v rámci českých zemí byla vnímána jako nějaké jako centrum, zkrátka, že společenského, kulturního a prvného slova smyslu i politického života. Takže ten tady fungoval až do konce 19. století protiklad Prahy a Venkova. Kdybyste se podívali třeba do časopisů konce 19. století, tak si ale to všimnete to, že se tam opakuje takové volání o tom, aby už konečně někdo napsal román z toho velkoměstského bahu, tak jak psal třeba Dickens nebo Balzac. Protože kdybyste se, když se podíváte třeba na kvítky Valstranské, nebo na román Posledného hrádu Ignáta Hermána, tak zjistíte, že vlastně oba dva ti autoři tady s tímto jako skoro vůbec nepracují. Že oni vlastně vezmou, v případě samozřejmě Nerudy je to malá strana, v případě Hermana Podskalí. A teď prostě modelují tady tu jednu čtvrť, nakládají s ní jako tak, jak to naprosto izolovat. Funguje jako autonomní prostor. V podstatě se blíží spíš tomu jako maloměstskému prostředí než velkoměstskému. O tom svědčí to, že ve chvíli, kdy nějaká postava z těch povídek novostranských mluví o druhé straně Prahy, to znamená jenom za řekou, přes most, vždycky řeknou tam za vodou. To má to dojem, kdyby to bylo někde strašně daleko, tam za mořem skoro, jo. Přitom jste tam za pět minut přes ten most. Ale přesně takhle to vnímáno, jako něco zcela odlišného, spíše mentálně samozřejmě, než doslova vzdálené. Kdybychom si možná mohli zodpovědět na otázku, proč je ten časoprostor maloměsta v české proze, v české literatuře tak oblíben, tak jedno. Spousta autorů z toho malého města prostě pocházela. A buď si ho vzala skutečně jako, řekněme, de facto skoro ústřední téma své proze, když se podíváte na tu plejadu autorů, no tak to je Poláč. Můžete nám jít, no, ale co jim na předměstí? Svou Michalu Kamatovci, to, co třeba další některé jeho prozy, které se odehrávají v Praze, pardon. Úsudová kritika si povšimla toho, že Poláček dělá něco podobného jako Neruda, případně Herman, totiž, že vlastně ten prostor zalomí vlastně tak, že si z něj vezme jenom určitý písek, prostě u periferii, zkrátka, dobře po předměstí, kde se to odehrává, tak vlastně upraví si spíše jako podle toho maloměstského vzoru. Potom je to Jaroslav Havlíček, který vlastně kromě románu Ta třetí
všechny svoje zásadní provozy umístili do malého města, konkrétně tedy do Jilemnice. Na druhé straně jsou to autoři, kteří sice z malého města pocházejí, proto mám závodce to víc, Richarda Wagnera, což je bytostný expresionista, kteří expresionismus se v malém městě moc nezabývá. Přesto přeze všechno u nich najdeme jeden, dva texty, kde je vidět, že autor se s tím svým maloměstským původem nějak vyrovná. Proč mám tam v té závodce Jiráska versus Novákovu? Tam se nemíně Alois Jirásek a Teréza Nováková, maminka Anna Nováková. Protože oni oba skoro ve stejné době přišli do Litomyšle. Ale vlastně tedy v podstatě do sice typického maloměsta, jenomže v druhé polovině 19. století oproti Těšku epicentra kulturního a společenského života ve východních Čechách. Zatímco Jirásek, který pocházel z Hronova, a tady se podíváte na jako počet obyvatel, skoro je jako totožný. Jenomže Hronov byl samozřejmě vždycky pohraniční městečko, kde skutečně k těm událostem, jak říká Bachtin, moc nedocházelo. Ten se prostě v tom lidi, v té Litomyšli obdivoval, že byl šťastný, že tam přišel ten učitelský ústav. Zatímco Teréza Nováková, která pokázala z Prahy, a přišla do Litomyšle se svým manželem, který dostal místo na stejné škole jako Jirásek, nejprve tím maloměstem, jak Litomyšle vnímala, naprosto obdivovala. O tom svědčí, která se jmenuje maloměstský román, když byla 1890. Teprve později se s tím regionem zžila, odstěhovala se nebo začala žít trošku mimo Litomyšl v Proseči a vlastně začala psát jednu prózu inspirovanou tím regionem za druhou. Jo? Čili ale zkrátka dobře, ten příchod do toho maloměsta tady u těch autorů je vlastně nebo vnímání té Litomyšle z začátku naprosto odlišné, což je dávalý kůl. Co je další věc důležitá? To maloměsto, řekněme ještě jinak venkovské město, který patřilo v tom 19. století spíše na tu stranu toho Venkova. Zatímco na druhé straně byla Praha, možná Brno, nějaká jiná větší města, která byla vnímána, ta velká města, jako určitá pašta Německy. Ať už to tak bylo nebo ne, ti autory to skutečně takto přesně vnímali. A proto se domnívali, a tak to také ve svých prózách v podstatě ukazovali, že na těch malých městech, po českém Venkově, ještě pořád je ten tvořej idealizovaný. Rizí, skoro až holubičí pová toho slovanského prvku. No. Že prostě na tom Venkově je více to češství, zatímco ve městě je mnohem výraznější prvek ten germánský, ten německý. Ještě jedna věc tam je. Jo, to je vlastně ta třetí. Stejně jako vesnice bylo maloměsto dlouho vnímáno a v podstatě do dneška je. Jako prostor určitého řádu oproti chaosu moderního velkoměsta. I Jan Neruda má jeden ze svých mnoha tisícovek fejetonů. Jeden fejeton, kde vlastně přirovnává Prahu, nebo takhle, přirovnává velké město k lesu a vesnici k sadu. Zatímco venkov k sadu, zatímco na sady si představíte, jsou to prostě v řadách nasázené stromy. Podle určitého řádu, vidíte tam z jedné strany na druhou, všechno je tam přehledné. Nemůžete tam zabloudit. Zatímco v lese, jak si už od přirozenosti, tedy si ty stromy rostou, jak chtějí, zkrátka dobře. Tam právě ten chaos. Tam je ten ta nepřehlednost. Tam se můžete ztratit. Vy tam dřív to má a tak dále. Čili i Neruda to nějakým způsobem takto vnímá. To teda nějak nehodnotí, ale implicitní hodnocení je celkem zřejmé. Když se podíváte dál na autory, kteří mají z maloměsta něco společného, tak zjistíte, že jich je opravdu mnoho. Jde nám samozřejmě o kvantifikaci, tak to byly jenom některé příklady. Třeba i Karel Matěj Čapek Chod se nějakým způsobem ve své pozdní proze Řešany vyrovnává se svým původem domažlickým, přestože Antonín Vondrejc a celá řada jeho proz vlastně se odehrává v Praze, kterou si oblíbil a kterou nějakým způsobem se až jako tak sociologicky chtěl prozkoumat i svých prozách. I Ladislav Arčura má určitě něčím dva texty podstatné, které se odehrávají na malém městě, to je Bekařan Marbu.
kde máte vyloženě Benešov pojmenování, jo? Čili městečko, které dobře poznal, protože to bylo město, kde studoval gymnázium, tu také odešel. Nebo samozřejmě Rozmarné léto, to je to lázeňské městečko, byť jeho vzorem byla z Brasla, bychom řekli. Co nás Zbraslav společného s malou městem. A jste někdy v Praze byli a zajedete si na Zbraslav, tak zjistíte, že tam to fakt opravdu výborně funguje pořád jako malou město. Je to samozřejmě už dávno součástí Velké Hrany a tak dále, ale je to opravdu poměrně idylicky to, jako do dneška ještě pořád působí. Jan Drda, samozřejmě městečko nad Hlaní. Potom určitě ne náhodně, je poměrně výrazné zastoupení psychologické prozy. Jarstava Havíčkov se o tom zmínil, to je vlastně, to nemusím opakovat. Ale máte třeba Ivona Mostrovské, Dům bez pána, Žháře, máte román Svědek od Řezáče, případně Vlčí jáhu od Jarny Vezarové. Takže bude postupovat po válce, tak je to samozřejmě Josef Škvorecký, protože ten Spelec, který má před obraz v Náchodě, je taky samozřejmě malé město a je to důležitou roli i ve Fabiovci. Potom pro vás možná neúplně známý Jiří Fried, pozor, neplestím Norbertem Friedem, který teda psal na tom český stvrdinký a mluví Ypsilonem. Jiří Fried byl dlouhá léta redaktor československého spisovatele a má takové spíše kratší prózy novely. Tady bych vás chtěl upozornit třeba na Časovou tíseň, případně na Pověst, která je podle mě výtečná a mezi mě, že je takže není součástí plánu, ale že není více často jako, že to neanalizovává, jako není příliš součástí toho širšího povědomí o té poválečné literatuře. No a potom, že pokračovat u Jany Červenkové, to je zase výborná proza, která hodně zapadla semestr života. Ona totiž ji psala na začátku 70. let, jako určitou odezvu toho, co se stalo na konci let 60. Ale protože neměla to zřejmě moc dobré, tak ta proza mohla být až roku 81 a jako samozřejmě potrestání edici 13, což byla edice, která byla určena pro skutečně věkovou kategorii těch, jako řekněme, náctiletých, jako se naprosto hodí tady s tím. A po roce 1990 třeba i Michal Dýdek, že ona zemi navraždí, to je, tam si vymožně s tím jako pohrává vlastně ironicky s tím modelem Malověsta, nebo Stanislav Komárek, Černý Domeček. A z roku 2004. A o tom, že vlastně to malo město nějakým způsobem jako pořád jako ožívá v těch prozách, svědčí to, že, a to jsem nepočítal určitě všechny, že nemůžu přečíst, ale jenom oni vyšli 4 prozaické řekuby, které jsou lokalizované na malo město. Což jak to znáte jistě, nyní se tak málo, já bych vás upozornil na kontinuitu parku od Petra Šestláka, což je podle mě výborná proza, my jsme se jí loni dílně také mimo jiné zajímavě. Vidíte, já ten PowerPoint mám spíše jako pro svůj vlastní, abych měl vlastně jako řád, nějakou strukturu té přednášky. Jaké jsou aspekty výzkumu toho malého města? Co jste už asi pochopili, že já bych nějakým způsobem budu rezumovat a konečně vám taky jako přečtu nějaké ukázky z těch pros, abyste si dali konkrétnější představu a nezůstávali, abychom nezůstali jen na té obecnější, a se zrovna podívám, kolik toho ještě mám, obecnější rovině, když už to mají. Tady se nemůžu vrátit. To teda nechám, to se vůbec zmenšilo. Každopádně, už jsem říkal, že pokud chcete zkoumat to malo město, tak se prostě nevyhnete nějakému sociologizujícímu nebo psychologizujícímu pojmu. Ať tak či onak, dojdete k tomu, že se začnete ptát, obyvatel maloměsta rovná se maloměšťák. Je to skutečně tak. A nebo je vlastně maloměšťáctví určitá, jak bych jsem říkal, nějaká pohyblivá skupina negativních vlastností, pohyblivá množina negativních vlastností, která vlastně je na tom, jestli člověk žije v Praze, na malom městě, nebo v úplně nejmenší osadě vlastně nezávislá. To je otázka, kterou prostě nelze rozpírit, nejde zodpovědět. A stejně tak se můžeme, zvlášť u toho, když sledujeme určité součinnosti, osudy určitých postav a toho prostředí, jak se vidí, jak je řekněme charakterizováno. Jestli tady máme vliv prostředí na jedince nebo naopak, nebo jestli je to recipročné.
jestli prostředí vytváří obyvatele, nebo obyvatele vytváří to prostředí. Myslím si, že skutečně nám funguje z takové recepice. Zhruba protože hrát ten prostředí, už jsem mluvil o té Martinovské bezudálosti. Já bych možná tady si dovolil být samozřejmě ze své badatelské pozice, nesahám Martinovi ani po kotníky. Asi tady trošku mírně poupravil na základě, řekněme, zkoumání toho českého materiálu. Sice řekl bych, že jestliže na malé městě existuje nějaký řád, tak součástí toho řádu a řekněme cyklického života, který se každoročně opakuje, je vždycky jedna událost. Ta událost se opakuje každý rok ve stejnou dobu. Má v podstatě úplně stejnou, jako řekněme, režii nebo scénář. A obyvatelé se na ní úplně stejně každý rok připravují, prožívají a potom o ní poměrně dlouze mluví. Čili není to úplná událost, ale jako je tam jedna událost, ale zase tím, že to je každoročně potřeba. Majáles, vyrázkové filozofské výzkumy. Zmáně budou různé příklady. Pouť a příjezd kolotočů, názor jak na vraždy, Michala Vývega. On to samozřejmě záměrně trošku vulgarizuje tady to. Nebo to může být sraz abiturientů v Poláčkově okresním městě, tak by to mohli pokračovat. Ale vždycky je to úplně stejná ta režim. Takže vlastně, byť to je událost, tak to vlastně trošku paradoxně potvrzuje tu stojatost toho prostředí a toho času. A k té stojatosti, já se spálně vlastně napsal stojatost. Tady mám krátkou ukázku z okresního města Poláčkova. Byl dlouhý předlouhý čas v okresním městě. Zdálo se, že hodinové ručičky trčí na jednom místě. A takových to jako záměrně teda vůči zrotikačí, vlastně vlastně zatěžilo. Ale takovýchto ukázek my u toho Poláčka najdete spoustu. Velmi často je tady ta stováč taková lepka, kterou tam někdy vyloženě explicitně uvádí, spjatá s jistým teda časem, konečně se k tomu dostává, do kterého zasazena ta povídka, případně novela, jen velmi často je to nějaké letní, nedělní odpoledne. Jo, když si teda dáme nějakou tu svíčkovou nebo prostě pernové přezelo, a vlastně dáme si třeba k tomu pivo a nic se neděje, odpočívá. Protože to se dá, aby ten čas stál. A nebo je to zasněžené místo. To je třeba u Jarovy Rozerové v Tadočíráku. Kdy se zase zdá, jako by ten čas se nějakým způsobem zastavil. A krajina i to město je takové stišené, sklidněné a tak dále. Čili to vyloženě k té ustemulosti časové vybízí takovýto čas příběh. Už jsem mluvil o repetitivnosti, opakování a také o stereotypu. Ten stereotyp je důležitý. Leitmotivem toho stereotypu, to znamená toho, že se tam na tom malém městě nějaké věci pravidelně opakují, je promená. Případně každoročně opakující se událost, to už jsem říkal. Zase o té promenádě, kterou máte skoro v každé maloměstské proze. Já tady mám tady hned čtyři dokonce ukázky, tak ještě třeba dvě. Třeba z Vanšurova Pekařina na Hlubu. Večer co večer oživuje posliněný chodníček před kupeckými krámy. Židovské slečny a důstojnická vyžlata vlekou svoje podulá pohlaví. Kráčí tudy kněz a nese zlatou žíru jako slepice nosí vejce. Takže ta proza má nějaký jako expresivní charakter, ale zase tady večer co večer. A můžu si odpustit případ z Poláčka, kde to je jako propracováno tak, že se to poměrně často i zmiňuje v té proze. Na náměstí se rozsvítily dvě obloukové lampy. Promenády šuměly. Na severní straně se procházeli úředníci okresního hejtmanství, soudce a advokáty. Mezi nimi bylo vidět uniformu poštovního úředníka v bílých kalhotách. Na protější straně byla hlučná promenáda řemeslníků, obchodních příručí a studentů. Středem náměstí se podlážené úhlopříčně poupali izraelští obchodníci na plochých nohou. Kdykoliv jim přišla řeč na obchodní svízele a rodinné věci, upadli do německého hovoru. Tady vidíte, že moje nás rozmíněno, je tam židovský element, mluví německy, ale o to mě teď nejde. Mějte si, že u Poláčka, kromě toho teda, že máme, tady to bylo explicitně, že večer co večer, ale je to tak, tak zároveň ta promenáda funguje jako vlastně určitý ukazatel té sociální stratifikace.
Na severní straně se prochází ty bohatší vrstvy, na jižní straně ty chudší a uprostřed, a to by nebyl Koláček, aby si neodpustil tady tu jako narážku na židovskou segregaci, uprostřed po úhlo příčně, pokud jste byli výchově, tak víte, že ta hlavní úplní důslednice tam byla opravdu úhlo příčně dneska, se prochází to na ty židovští odpůjčice. Můžeme najít, že teda můžeme konstatovat, že proto maloměsto je, zdá se mi, důležitá snaha najít nějaký řád, který není závislý, řekněme, na přírodním cyklu, tak jako na vesnici. Na vesnici samozřejmě vrcholem každého toho cyklu musí být žije, to jinak nejde. Maloměsto, které se odlišuje od tohoto jako vesnického prostředí, se hledá něco jiného. Je tam určitá jako potřeba, bych řekl, prostě ritualita. Samozřejmě už návštěva kostela prostě nefunguje. Ta v těch prozách ani meziválečení není skoro vůbec jako jmenová. Jsme samozřejmě už jako profání společnosti. A pokud se tam návštěva kostela nedělní objevuje, tak vždycky je to jenom předehra toho, co bude následovat. To, že obyvatelé pak půjdou do hospody a budou si tam vykládat. Nebo právě po tom kostele bude následovat ta promená. Čili ale návštěva kostela, což asi na vesnici, nevím, jestli dnes to nebude posoudit, je tím, řekněme, každotýdenním vrcholem každotýdenního cyklu na vesnici, na malém městě už to tak nefunguje. Proto je tam potřeba najít si jako nějaký nový rituál, jako ritualitu, nějaký řád. No. Tady bych chtěl ještě říct, že ten stereotyp, samozřejmě. Když si řekne stereotyp, tak mu to vybudnáme jednoznačně negativní, že je stereotyp. No. Na druhou stranu, jako kdo z vás, pokud tím to přemýšlíte, ať už to je, ať už jsme jakékoliv věkové kategorie, než je jako vlastně stereotypní život. Není to tak přece, že ten stereotyp vnáší do našeho života nějaký týžený řád. Nějaký jako denní řád, týdenní, to je to. Tady jsem jenom uvedl, a tady nesmí budu mít čas se tomu věnovat, třetí část Koláčkova cyklu o okresním městě, které se jmenuje podzemní město, který se odehrává už na frontě, na východní frontě, a to podzemní město je měno zákopové město. A tam vlastně ten stereotyp, ta snaha převést ten život z maloměsta do toho zákopového města, což jako může působit dost zvláště, bizarně nebo absurdně, ale ta snaha tam převést ten život, to znamená, on tam mají polimerovány ty uličky mezi těmi zákopy jako ulice, dokonce se tam nachází náměstí, jo, které tam je cedulka pověšena. To zkrátka dobře pomáhá těm vojákům vlastně přežít ten život, přežít vůbec těch nemeckých podmínkách. Ten stereotyp tady je jako povýšen na to, co jako jediné vlastně zbývá z toho běžného normálního života. A co jim prostě, říkám, jako pomáhá zkrátka dobře jako přežít tu tragédii té první světové války. A myslím si, že s tím Poláček skutečně nakládá s tím velmi jako přinejším obou stranu. Nevnímá stereotyp jednoznačně jako negativní. Mimo jiné, o Poláčkem už je o něm řeč, tak Václav Černý o něm prohlásil ve své jedné studii o Černém humoru, že Poláček sám stanul na samotné hranici Černého humoru, ale nikdy tu hranici nepřekonal. Protože pořád zůstává tím maloměšťákem, a to svým způsobem pravda. Více třeba maloměstu, rychlovští se to poznali tedy, jako vysmíval, tak nikdy vlastně vůči němu nezaujal jednoznačně třeba satirické stanovisko, stejně jako třeba Hašek, který se maloměšťácký také vysmíval, ale nikdy maloměšťáky nevysmíval. A to teda se zkusím zvětšit, že to jako vnučilo. Já nevím, jak se to zmenšilo, jak se to někdo pomoct. To zvětší teďka rychle, jako. Jenom jeden ten slide, ale nevím, jak je to možné. Ať je to až poslední dva slide. Jako já si to samozřejmě pamatuju, ale chci, abyste to viděli. Thank you.
Spíš nevědomě, to je důležité, podává očekávání předsudkům a podíra. Myslím, že je to důležité tady toto, že obyvatelé malého města zkrátka dobře, možná nějaká psychologie dahu by se tady dala jako nějakým způsobem využít. Autoři tady tu, jako, tu příslušnost k tomu kolektivu maloměstskému dávají najevo tím, že velmi často to maloměsto je personifikováno. Ale opravdu hodně času. To si nemůžete nevšimnout. Okresní město udělalo to a to a samozřejmě mluví si obyvatelé toho malého města. Čili jsou naprosto jako nerozlišitelné, je to víceméně kolektivní hrdina. Nějak se neliší ostatní, to se zapadá a podílí se nějaké kolektivní identitě toho malého města. To nejsou zajímavé postavy. Mnohem zajímavější postavy jsou ty typy, které se odlišují tím, že zakusují v uvozovkách jiné, cizí, odlišné, exotické, jak se dalo říct. Samozřejmě, to si záměrně přeháním, je to z perspektivy obyvatel toho maloměsta. Sice je to odpadlý, to znamená, je to nějaká postava, která z toho města sice pochází, ale z nějakých důvodů, pracovních, finančních, ekonomických, ale třeba i jako nějakých turistických nebo ze zvědavosti, prostě to prostředí opustilo to město. A teď se na něj vrací. A obyvatelé toho města už tu postavu nikdy neberou tak, jak ji znali a jak ji měli zařazeno v době, než odešla. Protože ta postava se jim stává nebezpečná tím, že právě proto svou zkušenost toho jiného, toho odlišného, co může tu identitu, tu osepětí s tím jedním prostorem, jako vlastně až, řekněme, fatálně narušit. Jednak je to student u Weinera. Tady bych vám fakt vřele doporučil povídku, která vám ten obzor otevře. To je povídka, která se jmenuje Uhranuté město a která vyšla v souboru Šklet 1919. Potom je to Slávek v okounu u Pavla Koláčka, což je zajímavá postava v tom, že Slávek na tom městě měl poměrně dobré společenské postavy. Slávek v okounu ale odešel za prací na Přední východ, vrací se do toho města a naprosto naivně si myslí, že se zase jako se vrátí a zapadne, tak jak předtím byl jeho součástí, ale to není možné. Obyvatelé jsou učiněmu krajně nedůvěřili toho okresního města a ve chvíli, kdy ten Slávek potom začne vlastně vykládat svoje ale reálné zkušenosti, po někdo je něco tak neuvěřitelného, co zažil třeba v Turecku, že vlastně si o něm začnou myslet, že si vlastně vymýšlí a vlastně v podstatě ho pasují do role takového toho, řekněme, obecního blázna. A čili on se sice do toho města vrátí, ale má úplně jiné pozici než předtím. Jako by byl nějak vlastně potrestán za to, že těmi v uvozovkách vymožeností maloměsta nějakým způsobem jako opovrhá. Potom je to Mirek Klička, to je novela časová, jsou myslím pěkně jenom příklady. Uvádím některé příklady. Záměrně se snažím, ten Koláček mi tam vždycky jako nějak vyskočí, ale snažím se záměrně poukazovat na různá díla. U toho Frida v té časové písni, to je postava, která, ten Mirek Klička je intelektuál, který se v 60. letech, to je důležité,
živí vlastně tím, že reprezentuje Československo ve hře v šachy a také píše do nějakého šachistického časopisu. A ve chvíli, kdy on se chce vrátit těm svým nenávštěvům, těm svým příbuzným do toho městečka, jehož jméno potom za chvíličku uvedu, a už nemá šanci. On sice má neuvěřitelné zkušenosti, byl v základním světě a tak dále, ale on to nechtějí poslouchat. Je to nezajímá to obyvatel, ty jeho příbuzné. Oni raději pořád dokola budou přežvítávat, když to řeknu, vlastně ta stejná sousta, která se týkají obyvatel toho malého města. A potom je to druhý typ, a to je cizinec. To znamená postava, která skutečně přichází do toho malého města odjinu. Nemám čas na to, aby se rozebíral toho turistu, který se jmenuje František, u té Weinerově povídce, ale za zmínku stojí určitě profesor Pošusta, okresní městem Koláčka. Ladislav Kvíz v tom Světkovi to asi nemá, aby se dál tím zabýval. Jenom něco málo o Pošustovi a Štěpce Kiriánové Havlíčkových Petrolových lampách. Pošusta je profesor gymnázia v okresním městě, který přišel uvnitř. Obyvatele okresního města na jedné straně, protože samozřejmě to profesor gymnázia, což je na tom malém městě poměrně dost vysoké společenské postavení, ho nemohou ignorovat. Zvlášť samozřejmě rodiče dětí, které učí na to úctivě, zdraví a tak dále. Ale všichni se mu vlastně za zády jinak vysmívají a je vidět, že ho vlastně nepřijal do toho kolektivu. Přestože tam už kolik roků žije a učí jejich děti. Jim vadí dokonce to, že chodí rychle, že má krátké, má krátké si. A co? A považte, bere naše děti do hor na exkurze, bychom řekli, kde nic není. To je uvaha malodiště. Co v těch horách můžou dělat? Tady mají vlastně všechno. Je vidět, jak vlastně jsem tady, jak se tady prostě protikladné to, že on má poměrně vysoké postavení, čili nemohou ho nějak jako, řekněme, úplně odepsat, nemohou ho úplně odsoudit, ale vůbec ho nepřijde. Možná se divíte, proč to mám Štěpku Kiriánovou, to přece z Jilovnice pochází. Jenomže ta je odlišná, jako ta je odlišná s tím charakterem. Ta je odlišná tím, že se vlastně nijak nechce podřídit těm nepsaným pravidlům. A žije v podstatě, chce mít nějaký jako, chce mít svůj prostor. Nechce být ta maloměstská slečinka, jejíž pás hosti skoro mužské dlaně obejmou a tak dále. Tady bych jenom chtěl říct, že herců film z roku 1989 sice skvělý, jenomže absolutně, bohužel, Vítěz Anžurová samozřejmě podala skvělý výkon, ale bohužel jako nepřijímá to, co tam Havlíček zdůrazňuje, že ta Štěpka se odlišovala i fyzicky, že ona byla nevzhledná, byla jako řekněme štíhloplná, bych tak řekl. Nestarala ten průměr. Pila pivo, hrála kuželky, hrála divadlo, což tehdy dělali jenom muži, jo, a tak dále, čili jak se svým způsobem, životním způsobem se odlišovala. Je to vlastně na té nejobecnější rovině, můžeme říct, že vlastně je to střed nonkonformního jedince a vyloženě konformní skonvencionalizované společnosti. Jaké jsou názvy města? To jsou anonymní, Koláčka je to okresní město, byť, jak už jsem říkal, spousta lidí se z Rychlova poznala, proto v tom bohužel nedokončeném cyklu okresním městě, dokončeném, nenalezené, to je jedno, nebo chceme se tím zabývat, uvažujeme také. Případně jsou to označení jenom iniciálů, to je třeba Uvíbega, ale i třeba Dušránka, našeho Frančránka, případně se zhodují se svým reálným předobrazem. U Vančovi Benešov je Benešov, u Havlíčka Jilovnice Jilovnice. I tam samozřejmě u toho Havlíčka byl určitý proces, původně se to úplně měl jinak, nakonec vlastně zvolil reálná pojmenování Jilovnice, Velikovskou a tak dále. No tam jsou to názvy, které nějakým způsobem, jak se říká, jsou nomen omen, prostě mluví. Sami o sobě mají nějakou výpovědní hodnotu. To je bitel, že znamená. Jinak se si všimli toho jména Kovis, což latinsky jako odkazuje ke kdo. A identita toho svědka opravdu je nerozluštitelná v podstatě. A ta bitej samozřejmě odkazuje k nějaké existenciální problematice. Potom je to Rozvadov, velčí jámě u Jamily Glazalové, kde se všichni nějak rozvadí. Ano? Čili už tím názvem toho města je nějakým způsobem, řekněme, jako předurčen osud, když tam jako nevím, nějaké otevřené hádce, ale vlastně
vlastně té manželské dvojice. Ruka pána i bebe, tak to je samozřejmě, ten vidíte možná až takovou malebnost, až pohádkovost. Záhoří i Frida, to je zase mluvící, je to něco za horami. Frid pokázal z pragmatickým horami. Čili něco, co je zase daleko. A mohl bych tady ještě přidat Řešany od Karla Matěje Čapka Kora, tak se jmenuje přímo nebo doma, kde se tam něco řeší. A nebo jsou neliberální v tom smyslu, že bez nějaké expresivní funkce obdobují název reálného předobrazu. U Škodeckého je znáhoda se snad Kostelec, u Hostovského máme buď Zbečnov, Bežháři, anebo Stárkov, všimněte si těch jo, příkladů. Podle Hronova, odkud Kostovský pocházel, Zbečnov, Stárkov, tomu bez pána. A vyloženě jako Stanislav Komárek, což je mimo jiné i vynikající vědec, biolog, a tak dále, který si s tím vyloženě pohrává. On pochází z Kardašovy Řečíce, což je městečko Jindřichova Hradce, udělá z toho propáčení Blatnici. Když vidíte, zase velice podobný ten to pojmenování. Tak, poslední slide. Je to tady. Tak, o personifikaci maloměsta a kolektivní metodologii jsem trošku mluvil. Nazvím to jako rád. Také jsem už zmínil trošku to vytváření té vlastní potřívené morálky technického kodexu. Tak bych si teď dovolil dvě asi menší ukázky, jednu z Poláčka a jednu z Glazarova. Kde uvidíte, jakým vlastně způsobem si obyvatelé malého města vlastně, jak bych skoro řekl, že oni pěstují něco nebo pěstují. Ano, vykonávají něco jako přechodový rituál. Ve chvíli, kdy se nějaký obyvatel přichází z venčí a chce být součástí toho maloměstského kolektivu, tak musí být nějak prověřen, abych tak řekl. Jestli do toho kolektivu může patřit a jestli tam může v té struktuře, jako v té organizaci, vlastně zaujmout nějaké svoje pevné místo. Se omlouvám, že já to mám do video tady. Tak jinak v okresním městě ve chvíli, kdy si nejstarší ze synů obchodníka Štědrého Kamil přivádí nevěstu do toho města okresního, tak cituji. Okresní město se rozševelilo, odhavilo a odvážilo, jako navádilo, mladou paní Štědrou a usuzovalo. Udělali mladá paní Štědrá štěstí nebo neudělala? A zvrčí Jan Jarmě Hazarové, ve chvíli, kdy Robert Riedl přichází do toho rozvadová, v podstatě s prázdnými kapsami, být vystudovaný vysokou školu. A důležité je, že on poktá, že on z začátku říkali do toho kakarbolka. Cituji. Městečko, tady to je perfektní, převrací a zevrubně ohmatává bezbrané sousto. To je ono, to bezbrané sousto. Ze všech stran. To je krávu, vychrtlý hudíček se skromnou výbavou. Nesmělý a poktavý pan doktor kakarbol. Takže vidíte, že jako pokud se ten obyvatel toho malého města, pardon, pokud se ten nově příchozí chce stát součástí toho malého města, tak je tímhle způsobem vlastně přijímá. No? Prochází nějaký přechod, možná to přehání, ale mně se to skutečně tak zdá, že to je nějaký přechodový rituál. No? A tam je důležitý jeden moment. Pokud se postava nová chce stát obyvatelem malého města, tak nesmí mít žádné tajemství. Obyvatelé musí mít naprosto jasno a musí ho přesně zařadit, vlastně zaškatulkovat v rámci té své, řekněme, nezelené. Protože obyvatel malého města je jenom publikus, abych to tak řekl. Člověk působící na veřejnosti, to je to nejpodstatnější. Bez žádného tajemství. Tam je důležitá strašně ta prezentace na veřejnosti. Proto třeba ta proměna. A tak dále. O té píše na vlastní výlučnost už jsem mluvil, také ohrožení vlastní identity už jsem uváděl. Potom vlastně dojdeme k závěru, že názor obyvatel je krajně konzervativní, až dalo by se říct, jako petrifikovat. Tady zase bych mohl, a nebudu to číst, jenom to uvedu. Příklad z okresního města Poláčkova, kde ten obchodník Štědrý hrozně nerad doprovází některého ze svých synů na nádraží. On se tam na tom nádraží cítí strašně jako stísněně. Přestože si řekne nějaké maloměstské nádraží, pokud jste byli v Liknově, tak to opravdu není žádná velká nádražní teda budova. Ale tady jde o to,
že železnice je jedním z mála cest, kdy vede to spojení s tím cizím, s tím neznámým, s tím chaosem. Proto on je vždycky tak nervózní, že odsud může přijít nějaká ta změna. A není náhodné, že na konci okresního města prvního týdnu, když přijde do města zpráva o tom, že byl zabit Beli František Fernande Este na stejný trůnu, tak obyvatelé jsou mimo hradby toho města. Jakoby byli vydáni na pospas tomu nebezpečí. Sledují nějaké divadelní představení v lesním divadle, které pozůstatky Rupeška můžete odpovědně najít. Jsou ale mimo ty hrady. Tam jsou vydáni na pospas právě tomu nebezpečí. Půl ohrožení. To už jsem také říkal, podle mě zůstává nějaká jako mentální hradba, kterou těžko odpovědá. Určitě samozřejmě můžeme říct, že tady vlastně odsud by se vlastně nabízela i nějaká jako možnost zjistit vlastně, kde se bude jako xenofobie, prostě strach, nenávist vůči všemu cizímu, protože právě je ohrožena ta identita těch obyvatel, těch většinu lidí, která jako se zpětá z těch konkrétní místa. No a na závěr musím říct, že ten obraz maloměsta, když ho vezmete od asi opravdu jeden z prvních bílých rásek, 1878 filozofská historie, až 2022, máte skoro 150 let, zůstává v podstatě neměn. Tam nenajdete v podstatě větší rozdíl, když začnete trošku jako samozřejmě se dostávat na tu abstraktnější logiku. Navzdory globalizaci, modernizaci, technologickému rozvoji, to maloměsto je ústav. A musím říct, že jak do vlastní zkušenosti jeho obyvatel, tak i literátů, kteří ho zpracovává, třeba i ironicky, jako ten výdek, názorek na važdy, ale nijak ho nenarušuje. A já jednou třeba tak za 3-4 roky se na toto téma otevřu v Olomouci, kde působím povinně volitelný seminář a podívám studenti, kteří vlastně mě potom, když máme takovou závěrečnou rozpravu, tak vlastně říkají, jak jim ty texty vlastně otevřeli oči a jak jako dávají vlastně zapravdu těm literátům, že takhle přesně to většinou znají ze své vlastní zkušenosti. Takže i vlastně takto se lze přes literaturu nějakým způsobem vlastně dozvědět něco třeba i v sobě samé. Tak vám děkuji za pozornost. Šrámkovský pan docentovi, tak bych otevřel diskusi. Prosím, jaké máte dotazy, směřujte na pana docenta. Šli jste si na minutu přesně. Zvážím ještě jednu pětinu samozřejmě. Tím vším, co jste říkal, vejte vše do Prahy, usledit si vystavit ten betonový plot. Takže jenom se chci zeptat, kdy tahle stereotypizace maloměsta bude doplněna tím, co se zaslouží ten romantismus, což je solidarita, vzájemná pomoc a všechny tyhle věci, které s tím souvisejí a které teďka hledáme složitě, nebo složitě. Musíte, že já na to odpovím. No, víte, já jsem vycházel z toho, co mě ta literatura sděluje. A možná také trošku, co i já tam chci vidět. To samozřejmě je vždycky pravda. Co sama ta literatura stereotypizuje a udržuje ten obraz. A když jste skončil tím, jak se v tom vidět, tak je to trochu zaletná. Jsem tam nějaký efektní závěr, rozumíte. Já jsem to nemusel říct. Ne, protože se v tom tak vidíte, jenom to musí být ta druhá polovina. Každý se v tom vidí, samozřejmě, že ta strach z toho je hodně posluchovaná. Dobře, no, tak já to když tak nějaké literátu vzdělím, mám se pokusit.
třeba. Děkuji za připravující odpověď. Prosím další otázky. Nebojte se, máme pořád čas, prosím. Já bych rád zjistil, jestli vy vnímáte to podání maloměsta, až mi to nebylo úplně jasné, jako spíš jako, že je viděno negativně těmi autory. Protože já jsem teda přesvědčen, že u Poláčka to takhle není. Uh-huh. Říká, tohle to etabluje život, takhle to je. Uh-huh. A když přijdou změny, tak je to malé. První válka, jo, a konec všeho. Uh-huh. Takže u těch ostatních autorů tam není nikde ta afirmativní hodnota. My tu literaturu často čteme proto, uh-huh, abychom se tak nejenom rozvrátili, ale abychom se ujistili, že naše hodnoty platí. Ona nás to jako vyprovokuje trochu, pak řekne, máš to dobře. Uh-huh. A nebo někdy řekne, to buď blbý. Uh-huh. Ale jak je to v těch ostatních autorů? S tím potvrzením toho pozitivního rysu malosti. Já jsem vám chtěl hned na první dobrou jako odpovědět, že se ta ten negativní postoj vlastně, řekněme, narůstá k současnosti. Já jsem si vzpomněl na Komárku v černý dodeček z roku 2004 a třeba na tu šestákovou kontinuitu parku, tak na to nedokážu úplně odpovědět. Já si myslím, že prostě ti autoři, jak jsem říkal, většinou z toho malého města pocházejí. Že, jak jste říkal, prostě vidí to, že to tak jako je, že to se snaží nějak jako reálně nebo realisticky jako zobrazit. A že by zaujímali nějaký explicitní postup ze strany vypravěče vůči tomu způsobu, to tam nenajdeme. Nejde to podle jiných ukazatelů. Takže je to pojmenování města. Takže je to třeba i pojmenování těch postav a tak dále. Čili spíš z tohoto můžeme vyčíst, jestli ten jejich poměr, postoj k tomu maloměstu a maloměšťákům je spíše negativní nebo pozitivní. Ale jako abych takhle si dovolil generalizovat, spíš je to pozitivní nebo negativní, nebo naopak, to bych asi si netroufal. Takže vlastně taková nestranná nemastná odpověď, já vím. Ale já nechci jako generalizovat násilně. Já se připojím k Ondřeji Hausenblázovi. Formuloval jsem si to malinko jinak. Když se koncentrujete na Poláčka, samozřejmě u něho je ta ironie a ten negativní pohled vyhrocený, ale když si to srovnáte s německou literaturou, Heinrichem Mannem podaný, že tak tam prostě je ten expresionismus a tam je to brutální, o co zní trošku Zbirgera, ve srovnání, řekl bych, s českou literaturou ještě jakoby daleko výraznější, je to daný mentalitou německou, je to daný historií, ale když si to překlopím, tak mě napadá, jestli jste se setkal s tím, že by to negativní, pozitivní se dokonce překlápilo, vy jste říkali, že to nemění, dokonce do idyličnosti a nostalgie jako po tom zanikajícím, který dneska s tím rozrůstáním velkého města a s tím bouráním prostě šíleným památek některých historických, jestli nezačíná tohle to dominovat, jako tahle ta nostalgie, mýtus jako toho malého města a tak dále. Děkuju za dotaz, ale ta nostalgie je poměrně silně patrná, už v těch Havlíčkových petrolových lampách, hodně silná. Nostalgie za dobou, která byla před první světovou válkou, doba, která právě měla takový jako pevný řád, hierarchii, která tady panovala prostě už od středověku de facto. A teď ta první světová válka to všechno naruší, všechno rozbourá. A řekněme symptomem, symbolem té staré doby jsou právě ty petrolové lampy, které by se ještě svítilo před tou válkou, než bylo to městečko elektrifikováno a tak dále. Ostatně to moto, které ten román nese, jsou páni na hřbitově zakoupáni, čili ta nostalgie je dána už tady tímto, řekněme, povědomí o pomíjivosti času, to tam je, to tam hodně silné. Určitě není náhodou, že Bachtín prostě považuje to provinční maloměsto, to guberniální maloměsto, za jeden z typů idylické. To jste sám zmínil, idylické. Děkuji, vaši čas. Jan Křiček, já mám teda mnoho otázek, komentářů a podobně, ale zvolím dvě z
toho, co tam vlastně padlo. To první promenáda je jako leitmotiv Maloměsta. To si myslím, že už současné proze není. To ne. A zajímalo by mě vlastně, co to současné proze, protože to Maloměsto zůstává, si myslím, nahradilo. Jestli vlastně máme nějakou náhradu za promenádu z Kukuloj na to, co letí. A druhá věc, těm obyvatelům, že většina obyvatel tomu šedý průměr, já tam zhledávám takový paradox, že vlastně jak my zaměříme pozornost na jednoho konkrétního člověka, tak se z toho šedého průměru jako vymyká. To znamená, že vlastně my máme většinou tu pozornost upřenou na nějakou postavu a ten zbytek je tím pádem ten šedý průměr. Ale kdybychom upřeli pozornost na někoho z toho šedého průměru, tak najednou tím šedým průměrem není. A vlastně nevím, jestli je to jako otázka, ale jestli právě ta šedost není dána tady tím. Tak promenády je určitě jednoznačná odpověď, ne, žádná taková náhražka není, aspoň co se týče každodenního cyklu. Ne, není. No. K tomu druhému, tak bych se odvážil odpovědět tak, že pokud by byla upřednostněna jedna z těch postav toho kolektivního hodiny Maloměsta, tak by to byla proza, kde by se skoro nic nedělo. Zatímco jestliže máme do popředí vysunutou nějakou tu, řekněme, nějak non-konformní postavu, která do toho celku nezapadá, to je třeba ta Štěpka Kyriánová, nebo ten Kvísi, když to je trošku jiný případ, v tom Světkovi, nebo ten Mirek Klička v Časové písni, tak potom vynikne právě ta jejich odlišnost od toho zbytku. Já doplním, ale to nemusíme říct, já si právě myslím, že vlastně ta postava Maloměšťáka nějaká jakoby neexistuje reálně, ale existuje už komady. Ale to se můžeme pobavit o tom. Nebo je to jako námět. Dobře, děkuji. Další otázka, co zabíle? Já mám taky takový námět, samozřejmě, že to je konstrukt, ale mám taky takový námět k té typologii těch měst. Já bych tady udělal upro od té od toho literárního konstruktu a podívám se na dějiny zprávy. A pak by se ta kategorizace jasně rozlišila, protože bylo město, kde byla, jenom přenesená státní zpráva, pak byly ty města, kde byl hejtman, pak byly magistráty a podle toho by se to dalo dobře klasifikovat. Kroknička k tomu. Další dotaz, úplně poznámka. Prosím. Napadl nám udráže, je to taky nástupce románu o Maloměstě, nebo není? Je to spíš nějakého vyrovnávání se s Maloměstem? Vyrovnávání se s folklorem máme, že jo? Jako pokud bych měl fakt to vycházet z toho reálného předobrazu, tak on si vybral jízdu králu, která se odehrává u Vlčiny a to je prostě vesnice. Ale je pravda, že kdybyste se tímhle způsobem jako zamluvil a chtěl zjistit nějaké jako přesné rozdíly mezi vesnicí a Maloměstem, tak tam to bude dost komplikovat. Mnohem víc se Maloměsto, řekněme, vymezuje vůči velkoměstu, ale vůči vesnici tam už je to obtížnější. No, takže naprosto rozumím na vaši otázku. Další dotaz, prosím. To tomu tak není, tak jsem si dovolil položit poslední otázku. Zajímalo by mě, vy jste říkal, že koncept Maloměsta jako představuje specifický pro české prostředí v tomto projektu. Má aspoň nějaké malé srovnání se Slováky, případně to z překlady s Rakušany, z Maďary? No tak to moc nemám se přiznat. Ale můžu aspoň z vlastní zkušenosti říct, když jsem přednášel na Slovensku nebo v Polsku, tak na Slovensku jsem na tu přednášku a v rámci semináře profesora Valera Víček, jednoho z největších znalců české literatury, slovenské literatury, který potom jako řečnil, tak byl, nechci říkat šokován, ale překvapen, kvůli toho mi málo říkal, na Slovensku je to samý velko. Tam skoro žádné malo město není, když za druhou stranu obchod na to, že to typické. Jo, takže je tam určitě pár takových textů, kde to asi funguje. No a v Polsku, když jsem byl, tak tam zase vlastně moc nerozuměli, co je malo město. Protože polské poměry jsou prostě jiné a oni tam uvedli příklad města, které mělo 70 000 obyvatel. No, na české poměry prostě Maloměsto je zlý, to nemůžeme vnímat. No, takže tady asi bylo potřeba spíš to si ujasnit tímto způsobem a potom teprve asi začít nějak jako srovnávat. Ale zatím jsem tímto po této cestě nevykročil. Děkuji. Krašno, děkuji panu docentu Bělkovi. Vás dostal do předsálí k rozebrání časopisu A2 Tvar
a píše se na nějaký časopis, samozřejmě ne všecko, že? A tvar do knihovny vás samozřejmě, nezapomeňte se prosím podepsat, udělat tím rostlenem pančelce Lubinové, ale na všem z přípravného výboru. A zítra vás na přednášku Zbyňka Fischera o architektuře v Capetillových románech. Děkuji, hezký den.